Dámy a pánové, já vás vítám u 16. dílu naší herní Let's Play série na hru Shadow of the Tomb Raider. A v minulém díle jsme si teda zahráli trošku s Larou na Ramba, kde vlastně jsme vystřílili celou Roukovu posádku, toho komandra Rouka. A zachránili jsme teda Jonaha, což bylo fajn. Každopádně, jo, tady máme ještě tu Abby, která nás tady doprovází. Každopádně nacházíme se v San Juanu. Máme tady nějaký úkol, samozřejmě zase hledat ten silver box, musíme tady zjistit nějaký ty informace. Musíme si plnit s Abby jinými přáteli, ok. Každopádně v dnešním díle bychom asi, pokud se dobře pamatuju, tak bych měl vědět, kde je asi jenom jedna hrobka tady, takže bychom si tam dneska zašli. A jasně, takže se jdem pokecat nejdřív, ale... Ok. Espere. ¿Usted es la tal Lara Croft? I am. La reconozco por la foto. ¿Qué es lo que busca en este lugar? I'm following a riddle. The heart of the serpent is in the cup near the many stone faces. ¿Los rostros de piedra? Estoy aquí por lo mismo. I don't want to step on your toes. It's the serpent in the cup I'm really looking for. Bueno, puedo decirle que han estado aquí por lo menos 400 años. Según documentos de la biblioteca, son guardianes. La leyenda dice que custodian una cripta secreta. A crypt. Nunca nadie la ha encontrado. Como se imaginará, eso es lo que vuelve locos a los cazadores de tesoros. Pero si la infame Lara Croft es tan lista como dicen, bueno, si logra encontrarla, me haría un favor. You think I should start at the library? Sí. Está por el cementerio. Es uno de los edificios más antiguos de aquí. No olvide darme crédito si encuentra algo. Thank you. I will. Ok, takže jakási krypta vlastně v knihovně. Je dost zajímavý. Každopádně máme tady vedlejší úkol, který asi dělat nebudu. Nevím. Uvidíme, možná potom si ho dáme. Ale dneska bych teda chtěl si zajít tu hrobku. Aspoň teda tu jednu. Uvidíme, jestli se tam vůbec dostaneme, jestli si dobře pamatuju, kde je. Každopádně musíme se tam teda samozřejmě dostat nejdřív. A ona by měla být vlastně někde tady vzadu jedna. Tady někde jedna a tady by měla být potom druhá. Takže tam my se teďka momentálně musíme dostat. Bohužel tady nejde dát vlastně ten waypoint jakoby vlastně do prázdný, na prázdnou plochu. Bohužel teda. Ale myslím si, že by neměl být až takový problém, jakoby se tam dostat. Co dobře pamatuju, tak tady když se skočíme, jestli se nezabijem, nezabijem, super. Ještě tady se budeme muset dostat někam. O, jasně, tady budeme mít nějakýho. A tamhle je něco. Pádu. Nějaký jaguár asi to vypadá. Uvoj ti barchám, tak kde seš? Tak, to neumře, to co? Dobrá. Wow, 100 expů za něj, pěkný. Tak a hrobka by měla být teda tady. Yes, challenge hrobka, nice. Ok, jdeme na to. Challenge hrobku jsme našli, takže super. Vezmem si samozřejmě luk, jelikož ten se nám tady asi bude hodit. A base camp. Pokud to dneska stihnem, tak bych chtěl zajít potom ještě když tak zpátky vlastně do toho Paititi, kde jsme vlastně šli zachránit tu Unuratu. Tak jsme tam taky měli jednu hrobku a neudělali jsme ji, takže to tam se když tak možná, pokud to dneska stihneme, tak se tam vrátíme a když taky uděláme. O, skilly, máme 4 skill pointy zase, jo. Really? I probably would have walked here to the mission, but Jonah, he just asked Abby for a ride and she said yes. Můžu si dát větší prodejní cenu, proč ne?
vlastně prodávat ty suroviny dráž. Myslím. To teď pořádně nečet. Tak. Je samozřejmě nějaký ty journey, jako je. Taky čauil vášo, kinkonik hačma kohi. Ty resursy, ty goodies. OK, a tady můžete vidět zase znak toho vlastně, té hrobky. Takže jdeme na to. To slez dolů to vypadá. OK, tady nic není. A jasně, Arknau Area. Takže tady máme zase base camp. Ještě jsem chtěl vylepšit vlastně nějaký ty zbraně, pokud máme. To my máme teďka vůbec, jo, tady ten máme, že jo. Ten má docela malý damage, jako. Si vemem tenhle. Může být. Tady můžeme vylepšit nějaký ty. Proč ne? Máme poměrně dost jakoby těch součástek, takže můžeme vylepšovat jak vsteklý. Jinak vlastně další upgrade je na ty zbraně a tak dále, pokud si teďka říkáte, že je to dost jednoduchý jako na to vylepšování, že na to nepotřebujete nic moc, tak další vlastně upgrade na různé zbraně a tak dále, tak se vám otevřou vlastně až když začnete hrát New Game Plus. Takže New Game Plus se vám samozřejmě otevře, jakmile dokončíte základní hru na jakoukoliv obtížnost. Takže tam by se vám potom měly vlastně otevřít další upgradey a tak dále. Tak jo, máme kompletně všechno vylepšené, co máme na sobě. Super. Tak. Nějaký resursy zase, ok. A jdeme dál. Je tady zase nějaký enemáky, možná. Pá to, že tady zase řvou pitomci. Sounds like trouble. Jo. To zní jako problémy. Tak, ok, tady máme vlastně tadyhle ty hlavy, co nám vypouštějí jed. Takže my samozřejmě budeme muset používat ohnivý šípy na to, aby to tady vybouchlo a mohli jsme nějakým způsobem projít. Jo, tady budeme muset otevřít tohleto, aby jsme si tady mohli uvolnit cestu, ok. Jak samozřejmě, omlouvám se, furt má prostě rýmu, jo, to bude pryč až tak příští týden někdy. Craftíme si ohnivý šípy. Tak. Tady budeme muset tady se sklouznout dolů. Tak a tady už můžete vidět samozřejmě díry těch enemáků. Tady musíme přeskočit. Jasně, tady už jsou dole parchanti.
Beş. Oh. Bylo hodně těsný, ale jsme spadli dolů. Trezor si. No samozřejmě tady u těch hrobek jako není nějak extrémně co komentovat, prostě než se dostaneme k nějakému to, nějaký tý hádance, zatím tady jako nějaká hádanka nebyla. Oni většina vlastně těch hrobek je poměrně dost jednoduchých, když vlastně přijdete jak na to, tak to máte během 10-15 minut prostě hotový. Nejvyšší čas vlastně asi zabere to, než tam vlastně dojdete. Tady vlastně musíte si vždycky odbouchnout ten jed, aby vám vyšoupil ten výtah vlastně k vám, tak jak vy potřebujete. Budeme očekávat, že za chvilku určitě přijdou animáci určitě. A tady se budeme muset dostat na druhou stranu samozřejmě. A postup je prakticky stejný jako teď. Muset najít nějakou tu. Have to create an explosion. Goodies. Pičky. Journey. Have to create an explosion. Okay, musíme vytvořit nějakou explozi. My jsme si teda uvolnili nějaký ten výtah. Já mu dám hlavu a on žije. No, really? Další někde? Mělo by to být OK. Tak, my se potřebujeme dostat sem samozřejmě, takže... Na druhou stranu. Ne, nepadej. Každopádně mohli jsme si ještě vyměnit oblečení, když jsme byli vlastně u toho. U base campu. No, když tak až půjdeme zpátky. Nevadí. Tak, okej, okay, máme tady nějaký ty. No. Se omlouvám, já jsem se musel vysmrkat. Každopádně jdeme dál. Tak, no, ty zase nějaký ty pavouky a tak dále, což se hodí právě na ty otravné šípy a tak dále. A ty nějaký goodies zase. Ok, tady máme tohoto, to budeme muset přeříznout určitě. Jasný. Můžeme se dostat na druhou stranu, jo. Okay. A tady máme někde cestu nahoru, takže to budeme muset nějakým způsobem vyřešit. No, jak můžete slyšet, že opravdu jako oni tady furt řvou a tak dále, jo. Have to create an explosion. Tady máme full. OK. Střelci.
Bylo všechno? OK. Tak a teď teda musíme nějakým způsobem... my vlastně musíme teďka zpátky tady na tu plošinu, která nás teďka vymrští vlastně nahoru. Tak, vycraftíme si zase nějaký ty ohnivý šípy. A musíme samozřejmě sem. Have to get on that platform. It's not far now. Just have to get up there. Vem si tu pistu. Pušku, vole. Have to get on that platform. Okay. Máme dole jsou další parchanti. To get on that platform. Tak, kam se teďka potřebujeme dostat? My se budeme potřebovat dostat... Buď to tamhle, nebo tady někam nahoru, asi to vypadá spíš. Takže... Jo, jasný. To vidím. Tam se celá na druhou stranu. Have to get on that platform. Jo, pokud si vlastně neodpálíte ten jed, když vlastně jdete i takhle po těch stěnách, když lezete, tak úplně jako spadnete. Jo. Musíte prostě odpálit ten jed, nebo zapálit ten jed. Tak. Jo, musíme tady to teda otevřít. Jak říkám, některé hrobky jsou prostě delší, některé jsou kratší, některé jsou dost jednodušší, některé jsou takový víc promyšlený, komplexnější. Ale ještě, mám jenom jeden ohnivější, really? Vážně? Hej? To se to neuvolnilo. Proč se to neuvolňuje? Jo, ono to zase drží, tohleto. To. Okay. Nevím, proč nevyrábíme víc těch vlastně šípů. 3, 5, 6, to je maximálka, takže OK. Ale no tak. Přemýšlím, v čem nám to vlastně jakoby pomůže, když to... No, uvidíme. Jsme tam jít. Jdeme to zapálit, uvidíme, co to udělá. No, já samozřejmě už si taky nepamatuju všechny ty hrobky, protože... Přece jenom... Pár dní, co jsem to dohrál a ty hrobky... Zrovna teď jako nějak nedochází. Si mám jít na ty plošiny nebo? No jistě. Odpal se. Ať. OK, tak skočíme na ty plošiny, uvidíme, jestli to něco udělá. Jo, samozřejmě budeme to muset odpálit, ne? Prostě. Z nich a dál.
Okay. Tak jo, teďka můžeme vlastně jakoby nahoru, okej. A jasně, už jsme tady. Dobre. Tak nějaký to zlato, samozřejmě 12 zlata, super. Na prodej. Kinich a House Boon. Jo, instantní obnovování života. To, když vlastně budeme mít málo a nějakým způsobem, no to je jedno. Nějaký skill. Na doplňování života. Ok, takže jdeme zpátky. U base campu si asi vezmeme nějaký ten... nějaký jiný obleček, protože... ne, že by tenhle ten byl úplně špatný, ale jsou tam samozřejmě lepší. Máme Jade Ore, to nesmíme zapomenout. Penízky. Tady samozřejmě nic není, takže musíme zase vyšplat takové zpátky. Goodies. Normální obtížnost jsou ty cesty poměrně dobře vyznačený, ale i tak se dají občas přehlídnout, takže... takový... chyť se a lezem. No, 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 asi v podzemí nebude moc dobrý vzduch, když tady Lara furt kašle. Brouček, nejsem. Tak. Koukám, jestli tady nejsou okolo nějaký goodies, že bysme pro ně skočili, ale nic tady nejde, bohužel. No jinak můžete vidět opravdu, že tady ta hrobka nám zabrala zhruba těch 20 minut, než jsme sem došli a než teda jsme ji udělali. Takže zhruba těch 15 minut, než jsme udělali vlastně kompletně tu hrobku, no. Což docela jde. Basecamp, nice. Jo, takže skilly. Má zase 3 skilly, to je, kdy mi to furt berem. Okej. Okay. Pádně. Jsme dostali, jasně, tady to jsme dostali. Tadyjší obnova zdraví. Můžeme si tady dát tohle. Jasně, útok vlastně při úhybu. Což bylo samozřejmě i v Tomb Raiderovi a Rise of the Tomb Raider, tak tam to bylo to samý. To je poměrně dobrý. Při správném načasování je to fajn. Dá se to krásně využít proti silnějším od oponentům. Každopádně dáme si teda nějaký ten jiný skin nebo outfit. Commander ne. Dáme si tady Desert Tank. Ten nemá žádný bonusy, ale to nevadí. Lara je v tom strašně fik. Tak, máme tady nějaký Journey zase. A broučka. Hej. Tak. Je teda zpátky, musím to tady vyšplhat ještě nějaký.
Tak, vypadá to, že teda v dnešním díle už asi nestihneme další hrobku, jelikož samozřejmě, než bychom tam došli a další tyhle ty věci. Oh, backpack. Okay. Tady to nám vlastně ukazuje nějaký ty secrety na mapě, proč ne? Ukaž. Tak, já mám nějaký ty kešky. Tady pokud vím, tak by měla být jakoby další hrobka. Držte chviličku, já se omlouvám. Tak, okej. Okay. Se omlouvám. Dobrý rýma, já děs. Každopádně tady máme tady nějaký ty kešky, které se nás zobrazily tady. Pokud vím, tak tady by měla být ještě někde jedna hrobka, tady v té vodě. Nevím, jestli to bude zase nějaký podvodní level nebo něco takového. Nejsem si úplně jistý. Každopádně vydáme se teďka asi momentálně zpátky do města. Samozřejmě ještě můžeme pozbírat nějaký ty... Peace a Journey a tak dále. Jo, tady je nějaký, jo, trader. OK. Už co máš? Jo, on má tady ten naviják vlastně na to lano, aby jsme se pohybovali rychleji. Já nemám prachy. Kikik oltech. Nip olal. Jo, OK. Jutsurkin, take chawilen, guayanula kuabash, gabet tech. OK, takže dál. Basecamp teda teďka momentálně nemusíme. Ty hrobky zbývající, říkám, když tak si můžeme klidně projet vlastně i potom, až dokončíme celý ten příběh. Samozřejmě dá se to potom normálně hrát dál. Pára se krčí, co tady máme za problém. Jaguára jsme zabili, ne? Takže by tady už nikdo bejt neměl, teoreticky. Hej. Proč ho nestáhne? Jo, už. Každopádně vydáme se dál do města a v příštím díle bychom zase jeli asi tu příběhovou linku, no. Vypadá to, že asi jako... Ono opravdu už se teďka momentálně pohybujeme v té poslední vlastně třetině hry. Ještě jakoby nám chybí poměrně dost velký kus, ale už to není nic, co jako by se nedalo dohrát za nějakou chvíli, za pár dílů. Myslím si, že těch 20, možná 22 dílů této série mít prostě bude. Plus potom dáme třeba ještě 2-3 další díly na právě na hrobky a tak dále. Tak ty nějaký síky. To pak tady schováváte vy parchanti. A zlato, jasně. Tak, v příštím díle se teda vydáme do knihovny, kde by se právě měly nacházet nějaký ty informace o tom silverboxu, který potřebujeme jakoby najít. Okay. Takže skill pointy samozřejmě nemáme, klasika. Mohli bychom tady vylepšovat všechny ty zbraně, ale nevím, jestli je to úplně důležitý jako. Tak. Tady pozbíráme ještě nějaký ty goodies, zajdeme ještě tady k obchodnici podívat se, co ona teda to měla, tam měla nějaký tlumič a se podívám, jestli to není na... Abby's friend mentioned a crypt somewhere around the library. I'll meet you there. Jasně, vydáme se do knihovny, měla by tam být krypta, o který nám řekli ty Abby jiný přátelé, takže... Okay. Ten tlumič... To je na všechny brokovnice. To je tlumič? To nebude tlumič. Ne. To budou ty roztřepený náboje nějaký, nebo něco takovýho, nějaký rozptyl menší. A tady to je jenom teda na jednu tu zbraň, což je tady ta. Na tu nemám prachy, bohužel. Nějaký ty, to zlato můžeme prodat samozřejmě. Okay. Každopádně teda dámy a pánové, pro dnešní díl bychom to tady ukončili.
Já vám teda děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ještě nemáte, tak určitě dejte odběr, protože tady tu Let's Play sérii určitě odehráme kompletně celou, budou datadisky a jakmile vyjde čeština na tuhletu hru, tak si tu hru zahráme znova pro doplnění vlastně příběhu, jelikož už jsem říkal několikrát, prostě moje angličtina není úplně top. Takže jakmile bude čeština, tak si to určitě zahráme znova. Máte nějaký červený flag? OK. Každopádně teda určitě dejte odběr, pokud se vám tady ta herní Let's Play série líbí. Pokud máte rádi jiný Let's Play série, tak určitě budu natáčet další. Takže pokud máte rádi například Zaklínače, kterýho jsem natáčel, ještě nám chybí vlastně poslední datadisk a asi poslední hodinka z prvního datadisku. Tak tohleto, určitě se dostaneme i nějaký FPS hry, určitě mám v plánu natáčet Metro 2033 a Last Light, takže to 100%. Jo, samozřejmě teďka jsme měli hodně RPGček, takže potom bych si chtěl dát právě chvilku oddech pomocí těch lineárních FPS stříleček, těch akčních anebo survival. Uvidíme, něco vymyslíme. Každopádně, ještě jednou děkuji teda za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo, určitě nezapomeňte dát like, komentář a odběr, pokud se vám tato Let's Play série nebo kompletně můj kanál líbí, takže tak, a pokud byste chtěli, tak v popisu pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde sdílím své videa, každý měsíc je tam Humble měsíčník, který kupuju a nějaký herní informace a tak dále, prostě občas něco, nějaký herní slevy tam sdílím a tak dále, když je něco zajímavého. Takže tak. A uvidíme se teda u dalšího videa ze hry Shadow of the Tomb Raider opět zítra. Takže mějte se prozatím hezky a ahoj.